Nová hra. Tutoriál. Můžete si zahrát komplexní tutoriál, který vás naučí všechny důležité aspekty hry. Nebo se seznámit s blablabla? Ne. Tak asi mod přešití klasicky. Lehká hra. Zajděte jednoduchou hru, ve které se však stále budete muset potýkat s různými hrozbami, jako například suchem. Na druhou stranu budete mít o dost více času na případě vyřešení. My to docela vymakali. Žádné stromy. OK. Stavitelský mod. Veškerá rizika jsou značně slabší. Radiace i další negativní vlivy budou představovat jen minimální hrozbu. Veškerý obsah bude dostupný od samého začátku. Ne, tak v tom případě... Můžete být v klidu, protože vaší osadě nebude hrozit prakticky žádné nebezpečí. V klidu si užívejte. To je hezké. To je moc pěkný. Že jsou tady takovýhle skvělý možnosti. Pro nás je dělaný. Lehká hra, nebo minimálně pro mě teda. Dáme lehkou asi. Eden. Jo, to zní dobře. Esta City. Rustfield. New Town. New Civ. Oh, jak originální. Eden zní dobře. Eden. Jdeme na to. Sakra, to dlouho nehrál. Je tady slepá ulice. Kudy neprojedete. Za 500 metrů. Interesting. Ale vypadá to moc hezky. Je to pěkný. Vypadá to fakt moc hezky. This looks like a good place to set. Oni dodělali dubbing. Basic needs come first and foremost. We have to build up a water and food supply and then hustý. Oni to předělali celý. Jestli to pauzuje. Je to pauzlý, ok. Play. Jo, dobrý, běží to. Já jsem si toho nevšiml. Wow. Já už vůbec nevím, tyjo. Už se vůbec nepamatuju. Jim jsou všichni v oblecích. It's fine. Official. Nástroje odiv a vzdělání. Nic nedělá. Současná aktivita a informace. Ten dubbing je strašně potichu, tak jestli bude dubbing, tak v tom případě audio. Máme málo vody. Filtry. Wow, si to nepamatuju vůbec. Vlhkost půdy. Mokrá. Takže tady se bude dobře pěstovat. Vlhká stačí, že jo. Ale jestli je tady i období sucha, tak to potěš pán Bůh teda. To budeme dělat. Atraktivita oblasti, elektřina, stav budov, radiace. Aha, je tady. Tady je větší. Já ani nevím, jestli jsem tam minule nějak řešil. Jo, oni když neměli to, že jo, tak byli nemocný, myslím, nebo něco takovým.
když neměli ty protiradiační ochranu. Tady nějaký město. Zajímavá lokalita. Hromada šrotů. Hromada šrotů se vždycky hodí. Aspoň v postapokalyptickém světě. Wow. Ten nádraží. To je vrak vlaku. To je skvělý, to vypadá dobře. Vojteno, čau, jak se máš? Je fajn. Je sobota. Je tady někde nějaký button, který mě, jo. Je tady symbol. Jsou nějaký velký baráky. Tak to je super, že to máme takhle blízko. Dobře no, tak to asi rozjedem. Build menu. Počkej, vypadáme si filtrík. Hopštejné, čau, zdravím tě, vítej na stream, jak se máme. Pole, sad, sběračská chata, to zní dobře. Rybárna. Máme jezírko, ne? Ještě tady pravda, že zrovna někde tady je ta radiace, že jo? Takže to by se asi vyplatilo se tomu malinko vyhnout. Tak jo, tady postavíme rybárnu. A už jdou. Tady bylo to přidělení těch prací, že jo? Můžeme si třeba dát, nevím, dva stavitele zatím. A potom si nahodíme plno rybářů. Máme 6 osadníků. Oni dělají všechny takový ty prd práce prostě. Timberborn. Vím o ní, no. Nedali nám jí. Tady je radiace, šijeď. Jo, oni odklízej. Lopatama. Chápu. Chápu. Úplně to chápu. OK, it's fine. Co to je? Zbobři? Ne, to je, co to je? To je jil. To je prostě nějaký zmutovaný ten králík. Má květinku na tom. Na hlavě. TF? Ale pravda, to se dělo k tomu, ten zvuk k tomu sedí, ano. Moje chyba. Jo, oni jdou pro nějaký suroviny, jasně, chápu. Nebudeme uhánět, já už jsem to fakt dlouho nehrál, tak než se do toho zase dostanu, tak bude asi chvíli trvat. A určitě to zase zvořu. Chyba, neflákejte se. Co nemáme? Voda. Potřebujeme... Cisterně se skromná voda, tato budova pro fungování potřebuje molo. Jo, oni vlastně nabírají tu vodu, a jako je to tady v pohodě. A teď, kdyby pršelo, tak ten vodojem... Ne, počkej, sběrač dešťové vody. Kde na to potřebujeme nějaký flašky a ty nemáme. Co stojí tohle? Dřevo a 20 jednotek času. Dobré. No tak dřevo, tak to je v pohodě. To zatím, no, 399 máme. Jak se to? Jo, ok. Ok. To může být. Tady. Paráda, jdem kluci. Je ta radiace někde tady, že jo? Jo, je tady. Hned tady! Dammit. Tady nějak rozlítla úplně. Mě to taky hodně připomíná ten, já jsem nehrál ten Surviving Aftermatch, nebo jak se to jmenuje. Jsou taky zmutovaný? Koza. Tyhle jediný kozy přežily prostě... Kluci, strašně dlouho vám to trvá. Já nevím, jestli těch stavitelů nenaklepáme teď víc prostě. Ještě 4 osadníky, tak jdou všichni makat, že jo? No, dobře. Můžeme se stavit teda na nějaký to. Možná, že by nemusel být asi špatný tady rozebrat a sebrat nějaký ty věci, že jo? Produkční limity? Ne. Suroviny? Jasně. Kde je takový to... Že chci... něco sebrat. Zničit. Logistika. Oh, nespevněná cesta.
Tak to se asi hodit bude, že jo? Ale už to běží. Jenkrát jedna. Aha. What? To se chová fakt zajímavě. To je divný, já... Teď to jde, OK. Ale před chvíli to nešlo, nevím proč. I don't know. Mám cestu. Pítko. Wow. Profese logistik. Máme tady pítko. Tržiště. Obchodní stanice, komunita, táborák. Atraktivita oblasti pro 4. Technologie, výzkumná stanice, expediční do. Ale už to tam je. Tak jídlo, kluci, jedem, jedem. Elektřina. Větrná zvonkohra. Yeah. Dýněj. Ohnivá jáma. Obrana. Wow. Strážní věž. Zbrojovka. To jsou věci. Ale sakra, kde se tady... posedalo nějak... Co tím chtějí kluci jako naznačit? Tato budova produkuje kontaminované suroviny. What? A co si máme jako udělat? Jak může tato budova produkovat kontaminované suroviny? To bych chtěl jako říct, že ty rybičky jsou prostě jako... Wait, what? A ah, tady to je. No se to nedalo jenom tak označit, ono to prostě... Jo. Mohli rozebrat toto, jo. Bych řekl, že tady toho je docela dost, jo. Kdyby se to tam vešlo, tak by to bylo skvělý. Že tam zkusit nějak dotáhnout z toho, no. Čertoviště, lapač šrotu, what? A lesní bouda. To bych řekl, že je taky základ mít dřevo. Na kam jí mrsknem? Asi sem. Asi jo, protože... Tady je všude ta... Radigationa. Uděláme cestičku? Uděláme cestičku. Lesník, sběrač šrotu. Prostě nějaký baráčky, že jo? Ty chudáci nemají kde bydlet. Tak mi to došlo. Zní jako nová skladba. Nevím, co s tímhle teda, no. Bobule a houby jsou kontaminované, ale mají nízkou produkci, tak to nás asi nezabije, možná. Teoreticky. Ale naskočil nám tady někdo. Ubytování. Chatka. Postavíme chatku. Tak postavíme třeba, počkej, kolik mám? Potřeba elektřiny 50. Ale my teď elektřinu nemáme, ne? Nebo? Pys pře, čau, zdravím tě, vítej na streamu, jak se máš? I don't know. Dáme dvě.
logistika. Nespevněná cesta. Jo, taky v pohodě. Máme postav. Máme postav. Finally. We got him. Jaká nová skotvička. Jo, to vypadá dobře. Jsem to zkoušel rozjet na notebooku, ten to vůbec nedával, to jo. But... jedno FPSko. Není ten déšť třeba kontaminovaný? Já potřeboval ty nástroje, no. Já mám notebook od Hadra. co to je? Dell... Latitude... 5000 něco. Notebook na práci. A má i 7 minut, no. Aspoň. A není zbotovaný kozel. Oh, ale žijou v tom lidi. Jak poznám kolik... Jo, 5. OK. 5 obyvatel ubytování. 5 máme 10, takže ještě jeden. Ještě jedna chatička. OK. It's fine. It's fine. To je hezké, to vypadá dobře. A furt prší. Děmiť. Nemáme workery? Jo. Oh. Sběrač šrotu. Já nevím, tak... Máme jednoho osadníka. Co dělá osadník? Nepřirozené osadníci sami sobě přiřazují úkoly, také přenáší suroviny do skladiš a automaticky přebírají pracovní místa po zesnulých osadnicích. OK, tak to tam nechám aspoň ty dva. Čau domisi, zdravím tě, vítej na streamu, welcome. Jak se máme? Kdybychom streamovali ráno, tak bych jim mohl položit otázku, jak jsi se vyspal. Jo, potuněli soundtrack, jo. Je tady, jo. Jsou kontaminovaný bobule a to, dá se to nějak zničit suroviny? Jaký? Jako všechny. No to nechci. Skládání. Finny, čau, zdravím tě, vítej na streamu. Welcome, jak se máš? Až mě to nebude bavit, tak mám ještě náhradní program, nebojte. Teda možná. Jsem to již neotestoval. Ještě. Se s tím docela piplem, tyjo. Já ještě koukám, jestli bych... Možná... Vodujem. Nebo ten sběrač... No, ale na to potřebujeme nějaký ty pet flašky. Jo, oni to ještě postavili to, nebo ne? Ne, nepostavili to. Oni to ještě nepostavili. Kluci, vám to trvá, to je strašný. Když to všichni makat, jo. A tam tahy suroviny, no.
Musel maminko. Někdo dospěl. Má 5 dětí? 5! Co tam v těch chatkách děláte? Co rozjíždíte, jo? Já jsem docela spokojený. Budeme držet tady v tom, tak je to asi v pohodě. Kdyby se nám ten sběrač dešťový vody fakt hodil. Recyklátor. A recyklátor pomalu a neefektivně ze šortu extrahuje kov, látky, plasty či elektroniku. Nemůže extrahovat více surovin zároveň. Jo, to je tohle. Minus 4. Tak to by mohlo být někde tady, že jo? Toho šrotu. Recyklátor. To by to víc té vody teda. Záleží jaký. Ne, mám tam když tak tu SimCity 3000ovku. Tu Unlimited, já totiž nevím kam ji mám potom narvat, já myslím, že tam totiž něco máme, že jo. Transport Fever tam je. Jsem si ho chtěl zase po delší době toho pustit, no. City Community Stream. City Community, co to znamená? Žiju, no. Jaké to zatím je? No tak já už jsem to hrál dřív, když to bylo v nějakém tom předpřístupu, nebo v Early Accessu. Jestli to je možná, že je to furt v Early Accessu, I don't know. A vím, že to bylo skvělý, jako, mě se to strašně baví, víc jak baneš teda. Among Us třeba? Včera byl Convoy Time. Takže teď už mám na další rok zase vystaráno. Sorry, Fine. Mrzí mě to. Among Us tady asi nečekejte, zatím. Budeme dělat nějaký, možná to, až tady bude Sanel, tak bychom možná udělali nějaký, já nechci říct úplně community streamy, ale nějaký to, no, něco vymyslíme. Ale jinak máme rozehraný Minecraft, ten máme jakoby společný, dalo by se říct, i když je pravda, že to. Teď jste se nějakou dobu neviděli na streamu a ono toho teď má hodně, takže... Mám vymalovanou druhou místnost a dneska jsem úspěšně sestrojil postel. Mě to tady hlásí, ty vole, že jsou tam ty bobule, já nevím, jak je z toho vyhodit. Je to někdo, jak se toho třeba zbavit? Pojď sem, ty je sníž. Hele, už se to postavilo, paráda. Produktiva během dne 100%, produktiva během noci. What? Jenom 50. Kluci nechtějí dělat nočky, rebelanti. Jsou rebelanti. No, anebo Petra, no. Když to nebudete moc vydržet. Krom toho teda, a to teď jako spíš jako mimo, tak kontentově s tím, tak jak to dělám teď, tak to funguje absolutně skvěle, takže... To padá samo, že jo? Ty stromy. Vypadají sami. To bude za chvíli vykácený, ty jo. Ajajaj, počkat. Rafinér. Jenom jeden? Oni už to postavili? Ne, ještě ne. Ono se to automaticky hned jako bindne. Já nevím, co je důležitější teda. Jo, rybáře bych určitě nechal, protože... Rezervováno 20. Je to nahoru nebo dolů? I don't know. A ta voda je taková dost napitel teda.
postavit jako další. Nevím, co dělají kluci. Jak to trvá dlouho. Zrušit si. Jak to opravy budov. Aha. Jo, no jo, vlastně. Ty kráso, období sucha, to hajzlu. To není dobrý, no. To jsme docela v prčicích. Já doufám, že... Počkej. Voda. Vodojem, studna, cisterna. Já potřebuji cisternu, ty vole. Bez cisterny budeme v prčicích. Když se blíží období sucha. Ty vole. Debil, nic jsem to postavit nemohl. Dá se tady řešit nějaká high priority něco? Musím mít pracovní oblast. Postavit jako další. Dá stavbě této budovy prioritu. OK. Pojďte. Šup. Potřebuji tady prioritu, kluci. Nosič vody, ty vole. Nosič vody. Nemůže to být třeba ten molař? Ten mi stačil. Nosič vody, ty vole. Si pamatuju, jak to? Můj spolužák na základce co ptala učitelka, co bude dělat až to. A sběračem já hod budu. Ale ne, fakt budu sběračem já hod. Oh, máme to? Nemáme kam dávat lidi. Ubytování. Chatička. Jdeme tady chatičku. Logistika. Nespevněná cesta. Počkat. Tak, jo, Slovensko začalo hrát s tím Německem. Devět chalup, počkej, to je pět pro jedno, no, ok, tak to je dost, to jo. Prčice, já potřebuji, aby postavili tohle hlavně. Kluci, rychle, prio, šrot, jedem. Kolik tam toho je? To bych chtěl nějaký sklad větší. Technologie, dekorace, obrana, úkoly, ubytování, komunita, suroviny. Je tady něco jako warehouse? Já vůbec nevím. Pastvina. Táborák. Oho, plus 4. Ty krásu, to je velký jak prase. Tak nic. Co fórum? What? Tak nic. Hřbitov? Hospoda. Hospoda. Hospodský. Nebo třeba hospodského. Já bych teda šel ale po té vodě, protože to sucho se nevyhnutelně blíží. Ale asi půjdeme spíš po tom lékařském zařízení. Výdejna jídla. To není zase úplně blbej nápad, bych řekl. To postavíme. Skladiště, tržiště, obchodní stanice, dekontaminační stanice. Spotřeba elektřiny. Kde je ta elektřina? A to asi slepej. Nevidím.
oni to prostě nechtějí postavit. Ta hra má úplně úžasný prostě, jako já si třeba jako o sobě myslím, že je to podle mě lepší než ten survival after match. Ale dneska jsem tady potkal to, zmutovaný tej. Je mráčky. Zajíce. Někde tady běhali. Ale asi se žerem. Ty vole, už to, ty kontaminovaný ryby, ty vole. Ty vole, to si piš. To je v prčicích. Suroviny v tomto inventáři lze zbavit kontaminace pomocí dekontaminačních sad. S dekontaminačními sadami na skladě lze dekontaminovat ještě 0 surovin. Dekontaminační sady? To je teda tohle. To je tohle. Uhlí. Do prčic, my k tomu budeme potřebovat uhlí. Tak to tady nebylo dřív, tyjo. To bych si pamatoval. To bych si pamatoval, 100%. Ty krása. Jo, máme máme rezervoár. Máme rezervoár a až přijde sucho, tak to musíme zapnout. Musíme to zapnout hned teda. Někdo umřel? Ne, nemřel. Nosič vody. Jeden. Logistik? Jo, to je tenhle pán, ten roznáší věci. Máme dva stavitele, no snad to nějak zvládnem, no. Všichni makej. Je to tady docela solidně zarostlý, tyjo, si nepamatuju, že by to bylo tolik, ale asi jo. Hele, tady je to. Hrací automaty tam. Jo, tady jsou zmutovaný králíci, hele. Stál jsem. A nová skladba, to jsem taky ještě neslyšel. Když tam hrály jenom dvě. Zajíc, protože běhá volně. Znalosti. A dobrý, už jsme skoro spokojený. Jakože mega spokojený. Mám postavený barák skoro. No sem se vejdou ještě tři lidi, takže makejte, šup. Takže budeme potřebovat ještě jeden barák. Ne, tady, ty vole, když je to... -4, proč je tady -4? Kvůli tomuhle? A tak to by obydlí pozitivně či negativně ovlivňuje atraktivita budovy v okolí. Ty vole, to bude tohle. Do prčic. No tak to jste saláti teda jako. No nic, tak postavíme dva další baráky a já to šoupnu. Pak trebelanti. Ale automatické ukládání. Teď nechci ještě. Ubytování, chatka. Ano, bude to potom zajíc, podle mě. Já si myslím, že jo. Krásu, ale kde je ten warehouse? Jak docela... tady jsou úkoly, no to jsem přesně potřeboval. Ono to vlastně, jakoby, když si to někde pleskne, že jo, tak ono to automaticky začne sbírat různý věci, že jo. Odstranit radiaci. Já bych ji nejradši odstranil tady, ale... Ty vole, ono se to roztáhlo sem, no to mě...
Proto chytaj ty radiační ryby. Tady je taky nějaký flek. Do háje. To je v pytli. To je v pytli. To jsme v pytli. Já to asi budu muset šoupnout. Je tam voda? Kolik tam toho je? Tak málo! Jsme mrtví, ty vole, jsme mrtví. A to je na lehkou, jako jo. Je tohle spíš ano nebo Frostpunk? Frostpunk. Kde je ten dekontaminátor? Já jsem ho postavil už. On je tady ne, ale ještě není postavený, protože na to nemáme suroviny. Nemáme plast. Počkej, tady je ten blbec. Látky? Já nechci látky, já chci plast. Já chci plast. Vyrábej mi plast. Potřebujeme uhlí. Uhlí. Dobře, šoupneme. Nebo počkejte. Jdeme to jednoduše. Dáme sběrače, dáme je tady. Tady se snad nedostáhne radiace, bude to v pohodě, tady vedle dřevníka. Logistika. No, stavěním je to jak ano 14.4 teda. Už zase noc? To je v prčicích. Za tohle bude průšvih, my tady žereme prostě to. Nakažený ryby. Jídlo. Já to asi možná ještě šoupnu. A to asi šoupnu a dám to někam sem. Tady dáme to, až se nám postaví. Tak to. Zatím budeme jíst ty radioaktivní ryby, no. Nejde nic. A nevím, co teď dělají prioritně, teda bych řekl pravdu. Jako dá se tady někde odstraňovat potom ta, že se to prostě takhle jako klepne a oni by to měli jako odstranit, no. Ale myslím, že na té vodě to nepůjde. Tyhle, ono je to i tady do háje. Můžu to odstranit tady z toho stromu, no. Můžu ten strom udělat nereaktivní, tyjo, ale oni to tahají tady odsaď, no, to je prostě v prčicích. Tyjo, tady to musíme odklidit. Aha, tak tady jenom to jde. Ne, počkej, takhle, ano. Musím odstranit tady, jestli nám to pomůže. Já doufám, že jo. Myslím, že nám ale klesnou ty pomůcky. Já jsem asi nezačal úplně nejlíp teď. No a hlavně... Musíme dát všechno na nošení vody, protože... Tohle je zastavený, protože na to stejně nemáme. No, nevím, no. Já právě myslím, že v té vodě to nepůjde. Ale blíží se sucho, no. Blíží se sucho, přátelé, a my nemáme plný chazachvoách. A můžeme k tomu ještě teda přidat a postavit tam ještě ten lapač, když bude pršet, protože mně přijde, že prší docela hodně. Zatím. A že bude pršet ještě fakt hodně. Tomu asi taky střelíme prioritu. Priorita, chlapci. Postavte to hned.
Logistika. Tak, cestička. No totiž i tohleto je, v této budově dochází skladovací prostor. Do prčic, a jak to mám? Já vůbec nevím, kde... Hele, pochodeň. Tady někde byl nějaký warehouse. Jo, skladiště. Ne, na to je potřeba výzkum. To je v pytli. Oni to udělali jako výzkum. Nebo to bylo? Já už se nepamatuju. Kde je ta výzkumná stanice? Co? 7 látek, 7 petek. Tak to docela v pytle teda. Uvidíme, jak dlouho bude proč je to tak velký? 64 dřeva, 64 skrepů. What? To je, řekl bych, velmi brutální. Já mám rád, když nemám přeplněný skladiště. Už nám klesají ty radiační pomůcky. Jdeme. Zase prší. A vy to nemáte postavený, idioti. A toho jídla chce víc ještě. Pastvina. Lovecká chata. Lovecká chata. Máchr. Jsou docela daleko. Tady je docela dost, jo, ale... Ty radiace je tady fakt dost a už to klesá, jo. To není dobré. Postavený. Nemají to furt postavený. Debilní plast, ty vole, ach jo. Prostě nosič nenosí.
by chtělo víc těch těch. Jeden, aby vlastně ještě dvakrát vlastně tohleto postavit. Co to je? To je ten recyklátor, je to tak, jo. Ještě postavit tak dva, no. Ale super, že tady mají ten mod, jako kdy si to fakt můžeš jenom užít, jako, že nemusíš nic jako řešit. Proč to tam nejde? Je to ono? Je to recyklátor. On tam ten plast je, ale ty to musíš prostě recyklovat, no. Pec na dřevěné uhlí. Si trochu říkám, že by asi nemusel být špatný postavit tu, no aha, to na to taky nemáme. Šrotoviště šrotuje. To je problém. A už ta voda naskakuje aspoň trochu. A jako to vadí, že tam není to? Sběrač taky ještě nezběra, nezbírá. Dřevo běží, no, lovec taky není. V pohodě. Hlavně, že jsou spokojený. Hlavně, že jsou spokojený. Musím nejdřív odházet ty trosky. Sucho. Přichází sucho. Abyste přežili, potřebujete zásoby vody a jídla. Půda bude neúrodná. Shit. No, mrskejte tam tu vodu, rebelanti. Ne, no pane bože, ono bude sucho. Ale už máme sběrače. Ale nemáme... To je v prčicích. Tak ho tam mrskneme a budeme si přát, že to ono, že nepřijdeme o nikoho, že nikdo neumře. A máme 4 děti, to je v pohodě. Ale nemáme sklad, no, jsme v prčicích. To je prčicí. Vole, tohle je už taky radioaktivní. Ne, Petře! Doháje, proč to říkáš? Protože máme radioaktivní vodu. Nízká, žádná. Teď už žádná zase. Oni jsou spokojený. Nice. Až na to, že nemáme barák. To je hodně spokojený. Paráda. To jsme ještě nepostavili. Potřebuji, aby se postavilo tohle. A tohle pečte, kluci, já potřebuji, abyste postavili tohle, potom to bude rychleji všechno. Počkat, priorita budov. Nahradit budovu, ano, nová priorita. Položit hru. Automatické ukládání. Jako rozjelo se to, no, teď. Se nějak probudili. Sakra, už to asi malinko spadlo. Tam budu muset postavit asi další barák, nebo já nevím. Ty vole, kluci. Je to není plný, takže... Trhněte se, víte co.
Já potřebuji ten warehouse hlavně. Není pro mě docela priorita. Postavíme ten táborák. A co uspokojen. No je tam ta cesta zrovna debilně. Tak je. Jak se to ruší? Logistika. Jak se ruší ta, počkej, úkoly? Nevím, jak se to ruší. Damn it. Jak se ruší ta cesta? I don't know. Jo, tady, aha, už to vidím. Pryč s tím. Tak. Nespevněná cesta. Klep. Tapety klep. Nice. Oni se tam pohybují po těch cestách rychlejc, nebo co, nebo jak oni to tam mají přesně. Provizorní skladiště. Wait a minute. Nice. Provizorní skladiště. Nebude to mít blbej dopad na ně? To toho trochu bojím, no. Radši možná hodím sem. Provizorní skladiště. Sakra, tak to jsem trochu taky mysnul, no. Ale za odměnu jim tady dáme pítko dozadu, za tady tu kuchyň nebo tu výdejnu jídla. Fresh food. Dosypeš. Velmi fresh. Ty stromy tady se sekat by taky nemusel být úplně blbej nápad, co? Osadníci bezdomová, přichází sucho, jasně. Úkoly, žádné dostupné úkoly. Máme víc té vody, no, máme víc té vody. A ty ochranné pomůcky budou průšvih. To vím, že to mi dělalo docela problém. Pršiště, blablabla, výdejná jídla. Pítko. Zdychlíme to malinko. Co máte postavený, rebelanti? No jistě, mají to postavený. Potřebujeme dalšího refirérníka. Kde ho ukradnem? Do prči, co, nemáme lidi. Jsme v prčicích. OK. Střílíme tady high priority. Teď bude pršet, to je krásno, úplně v pohodě. Tam to nevejde to dřevo ani. Tak, v jedným rafinérním baráčku běhá nám tady kozy. Děláme to, děláme látky a v druhém děláme plasty. Zde. Je to dobrá hra. Je to dobrý. Vlhkost půdy. Mokrá. A to je hustý, že když prší, tak ono se to fakt prostě... Vidíte to? To je cool.
Dynamika jako prase. Tady je vysušená. Ale už tam letí mráček. Zrovna přesně u nás. Jaká to náhoda. Jak tady na mapě jsou takový dost zajímavý místa. Myslím, že tady byl někde... i nějaký jako... nějaký shelter nebo něco takový, jo. Připací stanice. To zastavit celou tu mapu? To vyšlo. Jenže tam se to nehybe, že jo? Tam je to defaultně, ne? Nebo když prší, tak tam to? Jo, možná jo, vlastně asi jo, to jo. Možná jo. Máme lidi zase. No nic, dáme jednoho rybáře, protože jich máme docela dost a dáme dalšího rafinéra a já si tady naklepnu. Takhle ty stromy mě tady. Já tam naklepnu kov. A budeme mít, pojedeme všechno, tohle je kov. Jo, ty léčiva, no, potřebujeme toho, toho blbečka, no. Ale preferenčně nejdřív asi. Pravda. Já už mám výpadky. Chodní stanice. A nebo to píše nějakou spotřebu elektřiny, ale já teda, jako abych se přiznal, tak vůbec nevím, kde je tady nějaká... Okay. Já se k ním jim postavit ten táborák. To je něco, co nás nezrujnuje. Tada! Postavte si táborák. Logistika. Cože, na tohle to musí být taky člověk. Já myslím, že si tam prostě dojdou a jako... jsou... rebelanti. Cože to je? Prostě... to je co, to je zaměstnání pítkař nebo něco tak... Ne, není tady. Tak proč to píšeš, že to nemá člověka? Jo, to je ten logistik. Aha. Takže v tom případě tam mají být dva, jo. OK. Jo, že to bude pracovat efektivně. No, protože to tam je napsané jako spotřeba, no. Prostě jenom jakože... A to vlastně psalo i u těchhle těch. A běží to, no. Takže... asi nějakou elektřinu mají kluci, ale... Ale co ten sklad? Postavil se už, nebo... Kluci, priorita, tady, kašlete na to. Tak potřebujeme prioritně postavit sklad, ty vole, jak jsme v prčicích. To šrotoviště by mohlo jako ze sebe dostat ještě něco, nevím, třeba... prášky. Provizorní skladiště. Mravenci. Kolik lidí nemá barák furt? 5, ty vole, to není možný. By se tam narvali prostě. Ano, jo, no. Dobře. Ubytování. Já to nebudu moc tlačit tady k tomu skladu, já se totiž bojím, že... oni z toho nebudou úplně happy. Jen dám radši kolem toho... kolem toho. Když je hezky, tak se na to hezky kouká, no, furt musí pršet. Glitchy strom, it's fine. Jak si vede Slovensko, hokejově?
Zatím to vypadá celkem nadějně, co? Ale ještě nemáme vyhráno. Ty se těšil všude, no. Ale jak to dopadlo s tou radio? Ale žádná radioaktivita. Dobré. Tak to jsme to asi docela zachránili. To je. Ale je asi po suchu. Ne, teď je sucho. A, OK. Shit. Je sucho. Oficiálně. Je oficiální sucho. Ups. Zdravě se to vydržíme. Je sucho. Mega sucho. Je úplně sucho. Jo, máme sklad. No nekecej, ty vole. Parádní. Jak se tam toho vejde? 0%. To je Praha dneska odpoledne, ty vole. Jsem zdravý. No, už to klesá. Ale přitom jako jsme to, ty jo, jsme dokonce nabrali i tu dešťovku, jako. Možná nějakou. Něco málo tam je. 47 z tisícovky, pohodně. Pohodě. My nemáme ještě tu loveckou chatu, ty jo. Teda máme, ale nemáme lovce. Rafinérníka máme, ryba, no tak rybáři jsou nám teď úplně k ničemu, takže teoreticky najedeme na lovce. To se mi líbit nebude. Musíme začít řešit ty ochranné pomůcky. Je to ta krejčovská dílna? Krejčovská dílně jsou vyráběny odivy, které ochrání osadníky před radiací. Je to ono, že jo? Protiradiační ochrana, to bude ono. Tam to dáme do prčic. Někam sem dozadu. Tady naše průmyslová zóna. Petře, stav slovenský. Ty jsi se nějak despavnul a... Ty byla tady bordel zase nějaký, to háje. Kluci, uklidte to tady. Aha, nejsou lidi. Dobře. Tohle je prostě hromada šrotů. Já jí chci pryč. Vy můžete sebrat. Tak to dám sem, tady stojí ta koza. Vyjde se tam? Nevejde. Damn it! Tak sem, no. Tak. Logistika. Teď nemáte cestu. Pardon. 0-0. To jsou mi věci. Co myslím, že ta obchodní stanice by k něčemu mohla jako být dobrá, ne? Ty krásu, to je velký jak prase. Do prčic. Jak je na tom naše skladiště? 1% v pohodě.
Fórum, táborák, hospoda by teoreticky. No, já potřebujem tu vodu nějak vyřešit. Ta je furt jako dost dole. Studna. Studna sice vodu produkuje pomalu, ale může ji produkovat i během období sucha. Co? A to mi říkáte až teď? Pokud jsou studně postavené příliš blízko sebe, negativně to ovlivní jejich efektivitu. A já tady dělám debilní sběrač na, na vodu, prostě odkapávač. Ach jo. Ale blbost. To je blízko těch baráčků, to oni nebudou mít radost. Nevím, co mám teď prioritu zírovat. Vlastně baráky, co? Podle nás tolik nepálí. Barák, čup, ať mám kde bejt. Jsou všichni úplně totálně vyprahlí, no. No jasně, tak postavte nejdřív tohle, v pohodě. Oh, líbí se jim to. Zabralo to. Aj táboráček. A teď tohle, prosím. Nice. A tady ten barák. Končí sucho? Yes, máme achievement! Nice, a už prší. Yeah. A je zase hezký. Jo, my nemáme tu uhlí. A což je tohleto? Co jsem to tady stavil? Jo, dekontaminační stanice. To asi není úplně priorita teď. To asi není priorita. Vyžaduje bobule nebo houby. A oni tady jako nejsou? Aha. To jsem zase udělal něco fakt dobrýho teda. Tak to rozbíte. To byl špatný tah. Ale vypadá to, že plamen se mi líbí. Já se trošičku pošefím ještě audio. Audio. Better. Musím říkat, co je hlasitost hry. A co je teda tohle? Jak to mám naklepnout? No, teď tam jeden naskočil. Nevím jak, ale naskočil. Oh, my máme plno lidí už. OK. Dobře, to myslím, měj se hezky, díky moc, že jsi přišel. Děkuji, děkuji. Už nám skočil krejčí? Vážně? Ne, ještě ne. Dobré, správce studní. A co je teda ten... Tohle to. Ty vole. Pěkně, jo. Tak doufám, že se teď kluci aspoň proberou, když dostali ten jeden. To je taková facka nejdřív. Ale jo, docela nám to jde, to jo. Nečekaně.
Ale to na lehkou, no, tak by asi mělo. Mně docházejí ty pomůcky, no. Potřebuji toho krejčího. Krejčího vezmeme přednostně, kluci. Už nemáme nic. Za chvíli začnou být nemocní. A to bude pěkně v pytli. Už je tam jenom jedna ochranná pomůcka. A už tam není žádná. Ale máme plno jídla. Nice. Pošli pomůcky. Aj. Dobrý, máme. Rukavice, šup. Já nevím, z čeho si vy... Počkej, kričí. Shit. Dobrý, máme dva, jedem. Z čeho se to vyrábí? Látka. Ty vole, do prčic uhlí. Tak to jsme v pytli. Tak šály, no. Tak aspoň šály teda. Nemáme uhlí furt. Asi skočíme potom uhlí. Primárně. Cože to je? Správce studní. Máme správce studní. Jo, zase další sucho. To je nemilé, Jarmile. Co ty nástroje? Ty jsou taky docela nízko. Ty asi nevyřešíme hned. Dílna. V dílně jsou produkovány nástroje nezbytné pro provádění jakékoliv práce. Minus dva, to jo. U baráku to stavět nebudeme. Tam to stavět doopravdy nebudeme. Postavíme to tady pěkně. Logistika. Nespevněná cesta. Čup. Nice. Very nice. Wunderbar. Je to zase plný. Ale není nic radioaktivního, všichni jsou spokojení, tak to má vypadat. Tohle to vůbec nevím, jak funguje. Je tam jednoho psa. Priorita. Je to horší? 2-0. Dobře, to je druhá facka. Jo, už naskakujou šály, ale budeme toho potřebovat víc. Oni to hned zprodukujou. Nástroje ze šrotu, to bude asi kvalitka, to jo. Kov. No, tak to už to necháme asi na ten šrot, protože to nám vychází líp, že jo. Máme tam dva, no. Jinak jako fungovat líp nebude. Já mám 14 lidí bez baráku.
A že byste jako třeba někdo udělal tu cestu aspoň tady. Šup, běžte kopat. Co funguje tohle? Chceme naklepnout toho člověka, ok. Nevím, jak jsem to udělal. Už máme pítko, ok. Byl dostatečně produkční limit. Oni to asi tady nestíhají. Nestíhají schrabovat, no. To je docela debilní. Takže další sklad asi prsknout tady k tomu. Asi jo. Ale ještě uděláme ty baráky. Ještě uděláme ty baráky. Ubytování, chatka, možná... Dáme to přístřeší třeba? Je to velký? Wow, ok, tím by se nám asi hodně věcí vyřešilo. Na chvíli. Je nevhodné pro základní rodiny, aha. Jo, tam nemůžou být děti. Tak to jo. Tak to je naprt, no. Ten výzkum. Máme na to už? Nemáme nástroje tyhle ty. Ty lepší. My totiž potřebujeme víc toho kovu. Je pouliční lampa. Wow. Hustý. To je dobrý. Ale plno jídla. Tak se mi to líbí. Ale nemáme kam koho dát, ty ono. Chceme postavit další baráčky. Dobrý, to půjde. To půjde. Ten sklad. Bylinkářská chata. Ty bylinky se budou hodit, že jo? To bychom mohli. Místo tady toho, jak byl tady ten sběrač, nebo co to bylo. Můžeme dělat nějaký léky. Hezky, dobře, pěkně. Jídlo zbyde vlám. To jsem to chtěl. To je komunita. Kde to je ten jeho provizorní skladiště? Mrzkem ho sem. A musíme opatrně, tyjo. Potom budeme muset město rozšiřovat tam, anebo sem ještě kousek, ale... Sem možná, ale dál asi ne, tím, protože tam... Vím, že to bude negativní dopad na naše obyvatele. Škola, wow. Ta hospoda by se jim určitě líbila. Budeme potřebovat hospodského. Ale hospoda by mohla zvednout náladu, že jo? Teoreticky velmi. V pohodě. A tady rozšíříme ještě město. Vedle hospody.
Já doufám, že tady není to, no, oni by ji měli odstranit. Tyhle dekontaminovaný pítko do prčic, my potřebujeme to uhlí. Já potřebuji to uhlí ještě, musíme udělat uhlí. Uhlí! Nosič vody se hodí, no. Já ten počet nahoře bych vyrovnával tak nějak, cca. Si myslím teda, že to bylo správně. Nástroje padají, no. Nástroje padají. Už mám jenom ty shit nástroje, no. Máme tam naházenou cestu? Nemáme, že jo? Máme tam logistika. Nice. A jo, oni už to dodělali. A tak to je super. Léčiva, uhlí. Dobře, tak třeba s tím léčivem ještě chvíli vydržíme. A co to uhlí? Co to chce? Oni pálí dřevo, ne? No. Pec na dřevěné uhlí, ano. Tak to je v pohodě. To je v pohodě. To vezmeme to jako prio. Vezmeme to jako prio. Já to vím, kluci. Flembuje. No, paráda, to už je lepší. Tohle by je mohlo nakopnout. Tohle by je mohlo už nakopnout. Je právě zjistil, že to jde. Vezmeme prioritně to uhlí. Brenkář? Ještě ne. Nebo? Aha, už jo. OK. Kolik bylinek? Ale nevím, tak dva by mohly stačit asi. Asi jo. Dva budou stačit zatím. Sejvnem si to. Já ráda. Díky za informování, Petře. Ten mám ten Discord otevřený tak na půl. Daří se. Daří se. A nechci to zakřiknout teda. Výrobce dřevěného hospodský, to ještě nemáme. A dekontaminátor. Hned potom uhlí. Hned potom uhlí. Jo. Spokojený, spokojený, spokojenost, rychlejší reprodukce, no v Ale my nerozdáváme to. Oni se reprodukují. Oni se reprodukují. Ono to má svoji výhodu i nevýhodu, teda jako jo. Oni se stěžují na to, že nemají sklad, nebo že ten sklad je daleko. V této budově dochází skladovací prostor. A nevím, proč tam toho nosí tolik. Do té výdejny. Bych chtěl kuchyni, co? Bych chtěl kuchyni. Není zač. Proto píše ty opět, ty okolo těch baráků teď musíme postavit.
Bych chtěl ten... Já přemýšlím, že udělám toto. Když budeme mít ty bylinky, tak určitě lékař. To je priorita. A potom uděláme to výzkumný. Neubírá to... Ne, neubírá. Medík. Uděláme medika, to je podle mě hlavní. Nebyla tady někde nějaká ta? A není. Radiačka není. Ale ještě tady nějaká taková... Mohli bychom udělat nějaký políčka, no. Elektřina. Láká mě to trošičku. Ale na to určitě bude potřeba elektronika a tyhle ty věci. Já to nemám ještě. Ale potřebuji ty léčiva aspoň nahodit. Ale k tomu nepotřebuji medika, ne? Přímo. Jakože léčiva by měly jako naskočit. Klasicky a byly využívaný. Bez toho, i bez lékaře, je to tak? Už to máte postavený. Jo, tak jo, tak postavte tady provizorní skladiště, protože... Tak jo, uhlí už uhluje. Výrobce dřevěného uhlí, boom. Dva budou stačit zatím? I don't know. Maybe. Tohle se ještě nepostavilo, to je hospoda. To jdu podle Anna, že jo, prostě hospoda nám zvýší spokojenost. Navrození osadníci budou žít déle, ještě aby ne. Stagnující populace. Jo, takhle. Rostoucí populace. Já si to můžu to? Tak to je hustý. OK. Tato vesnice začne vymírat. Lep. Jo, ještě chtějí barák. Ještě chtějí barák, rebelanti. To přístřeší asi zatím není potřeba, no. Ještě další barák. Tak co, běží už to uhlí? Uhlí už běží. My jsme na něco, ale ještě chtěli tutu, že jo? My jsme tu dekontaminačku ne... Potřebovali jsme tu dekontaminaci, nebo ne? Teď ji nepotřebujeme. My jsme potřebovali... Kolik máme jídla? Jídlo je furt v pohodě, si myslím. Jo, tohle vypadá... Kluci, to skladiště... Je prio. Skladiště je prio, kluci. Blíží se sucho. A vzhledem k tomu, že se blíží sucho, bych to viděl na větší přísun vody. Oh my god, takových osadníků, prčic. No, já se nabídnu toho spodskýho. Jo, už máme herby, paráda. Už máme herby, už máme léčiva. Teď je teda otázka, jestli fakt dát toho léčitele, no. A kdyby jsme dali teda spíš ten výzkum, aby jsme si odemkli nějaký ty lepší technologie. Sakra. Jo, počkej, my potřebujeme ty lepší nástroje. Jako ten kov, to jo. Tržiště mi přijde docela zajímavý, ale je strašně velký. Ještě bych počkal.
expediční stanice. Je velká? Není. Ubírá? Neubírá. Můžeme postavit expedičku, tam mě zajímá. Kov plus... Oh my god. Ty kráso, se nám to nějak rozjelo. Já potřebuji ty nosiče vody. Ještě nabendit. Hezky. Otevřít expediční okno. Což je chtějí? Expediční příděly jsou v podstatě balíčky s vodou a jídlem, kterým je možné vybavit expedice, aby mohli před návratem strávit delší dobu průzkumem ruin. O! Oh. Tohle asi nejblíž. Zajímavá lokalita. Označit pro sešrotování. Zajímavé. To je velmi interesting. Já se na to ale musím dát nějaký lidi potom. A zatím s ním nepospíchám asi. Ty krásu, zase tolik lidí nemůže bydlet. Je v pytle. Už tam mají to uhlí? Jo, už naskakuje uhlí. Já jsem to uhlí ale ještě něco potřeboval, že jo? Je to tak? Já bych potřeboval víc... Víc těch nářadí. To jsou ty technici. Je to víc techniků. Logistika. Šup. Nice. A látka je taková dost na prd. Ale myslím, že to máme taky naplno. On je to plný. Aha. On je to plný. On je to plný vody, přátelé. Ve vodojemu je skladována voda, též v něm může být filtrovaná pomocí uhlí, aby byla zbavena radiace. Tato budova vyžaduje molo, studnu nebo sběrače dešťové vody, aby mohla fungovat. Interesting. Tak to by se ve skutečnosti taky hodilo. Ubírá to... Neubírá. Tak to můžeme postavit tady, ne? Doufám, že jim to nebude vadit. To chci. Zrovna, kolik se do toho vejde té vody. Snad hodně. Mají sedmičku tady, tak musím být spokojený. Sedmička, šestka, dvojka, no. Tady jsou, oni jsou nejblíž tomu modu. Se to nelíbí tady. Lapač šrotu, to by bylo skvělé. Bylinkářská chata, to máme. Ubytování, komunita, fórum, škola, lékařské zařízení. To bude to, co asi budeme muset udělat. Logistika. Uh,
Já se podívám ještě, kolik tam máme. Ty krásno, 15 děstí. Co budu dělat, panebože? Já jenom tady zajíci. Jak se má hospoda? Ale chlastaj. Takže jo. Lihoviny. Jointy. What? I vaše vesnice se může zhulit. Paráda. Tak to je... Z čeho se to vyrábí? Požadované suroviny a doba výroby. Aha. Aha. Tak aby jsme začali vyrábět tu pšenici. Oni asi berou ty... Ty ovoce, ne? Nebo jako prostě to? To je prostě sad? To je prostě sad? Bych řekl. Můžeme udělat sad? Ne, počkej, tady je to strašně suchý, že jo? Kde to je v pohodě? No, to tady není v pohodě nikde. A možná, že to tady tak nebude suchý zase potom. Tak já to dám blíž té vodě, no. Jsi je chtěl přesídlit z toho pobřeží, ne? No jenže mě už se to zvýšilo, takže... Mě už tam naskočilo... nějaký puska, takže už to řešit nebudu. Druhá je tady ten šrot zase. Tady nejdřív musím odstranit ten šrot. Zvěd, průzkumník. Jo, dobrý. Ono to naskočilo. Co to sucho, ty krásou, na ta voda nám se naskakuje teda, bych řekl pravdu. Jakože vůbec, možná umřeme na žízení. A už tam jich můžeme mít až 15. Gogi, čau, zdravím tě, vítej na streamu, welcome. Jak se máš, Gogi? Asi fajn. Látky došly. To je docela problém. Látky došly. Nejsou látky. Ale postavilo se nám tohle. Neaktivní. Můžeme čistit potom vodu, když bude průšvih. A postavilo se nám dezinfikační stanice. Můžeme tam někoho hodit. Třeba dva lidi. Ty, ta voda je fakt důležitá. Nástroje jsou v pytli. Čtyřikrát čtyři. Jak to funguje? Chcete vodu a uhlí. Paráda. Tak to máme vlastně vyřešený prakticky. Já potřebuji, aby tady uklidili ten bordel. Jo, na to stačí osadníci. OK. Dáme osadníky. Tyve, ta voda nechce vylít nahoru prostě, to je v pytli.
to je v petli. Hospoda dohospodovala. Vyžaduje ovoce. No, to nemám ještě, potřebuji tohle odstranit. Tak jim zatím pauznem. Potřebuje ale mě důvodu teda, no. A látky. Látky dojeli. Kde je můj krejčí? Kde je můj osobní krejčí? A krejčovská dílna už jako fakt nemá, jo. Nemá víc. To je prostě lok. Ubírá. Minus dva. Minus dva bere. Tak do naší průmyslové zóny tady. Tak, krejčí nemá prio. Zatím. Komunita logistika. Sakra, já to musím obejít. Tak, dobrý. Máme 50 obyvatel oficiálně. Máme tam 18 dětí. A zase nemáme baráky, no. Ty rodiny se docela rozjíždějí, no. Sakra, kluci, já to tady potřebuji uklidit. My se to, oni to asi, já nevím, jestli to tahají do toho skladu, no. Z 50 skoro. Zdravíčko, šéfe, je tu čím dál tím víc osadníků, docela nám to dělá obavy, pokud bude růst moc rychlý, může to skočit katastrofou, možná by bylo lepší ten růst trochu omezit, myslíte? OK. Tak dáme... Jo, počkej, ono se to nedá přepnout. No nic, tak asi na čase postavit to přístřeší aspoň. Aspoň to přístřeší. Do prčic nemáme člověka žádnýho. Voda nám, stihli jsme nějakou zásobičku, máme přes 1500 víc jednotek, tak to je v pohodě. Susanna, nic nedělá. Nemá na sobě hlavně ani oblek. Má prostě jenom roušku nějakou. Jo, dítě ono, protože my nevyrábíme obleky, ale my máme jenom prostě rukavice a takový ty jako... Takový ty jednoduchý pomůcky. Když mi to tady odkliděj, tak já to ovoce nebudu mít. Produkce zastavená? Čeho? Aha. Došel nám skrapiák. Došel nám skrapioš. A do prčic. OK. Tak ho budeme muset přesunout. Někam jsem asi nahoru, no. Scrapyard.
Měnit pracovní oblast. Jo, tak to možná ještě můžeme malinko šoupnout. Paráda. To dáme nějak sem. Tak. Budu mít trošičku dál, no, chudáci. Ale ještě toho zneužijem. Tak to už je to tady odklizený trochu? Není. Je to tady furt. Pěkný bordel. A blíží se sucho. Látky, 10. No, to bychom ještě nějaký museli mít. Priorita. Šest z 12. A je tady sucho. No voda. Žádná voda. Žádná voda. Tři dětí. Oh lala, oh lala. Tam budou. To builduje. Age of Empire. Počkej. Je recyklátor, teď já jsem blbej. Ale to je jedno, toto potřebujeme taky totiž. Ale potřebujeme recyklátora dalšího. Ještě víc recyklátorů. A už prší. Recyklátor. Zde. A je tam něco většího? Dřív tam totiž bylo něco velkého. Byla ta rafinérka, co? To je taky zamklá do prčic. Hej, jsou lidi nebo co? Já doufám, že s tím něco udělá, když je tam ta kontaminace. To na chvíli pustím. Tak, jdeme tady cestu. A hned po tomhle, až uděláme tady to. Prioritu, prosím. Tak... tam mrsknem
už to testová, ten výzkum. Sucho jsme zvládli, tyjo, docela dobře. Ta ochrana nám padá kvůli tomu, že prostě nemáme látku. Takže než to postavíte, všechno naházeli tu látku tady do toho totiž. Dobrý. Mámeš a potřebujeme novou pracovní sílu. Víc látky. Rafinér. Postavím tu výzkumnou stanici. Wait. Oni chtějí... Radioaktivní deštík. A už se to staví. Sedm bezdomova. A do toho něco narvem. Tak. Dva bezdomova. A vlastně kam víc nenarvu, no. Plus pětka, v pohodě. Všichni osadníci, starší a neplodní. Můžeme tam dát starší a neplodné. Doprčit, nemáme ochranný pomůcky! To je ta látka, doprčit, látka! Látka není. Čály jsou, ale to je tak všechno. Já potřebuji tu rafinérii, tohle je totiž úplný oprus, to je strašně moc. Jak to mám strašně moc? Tam bacha, tam už jsou baráky. Logistika. Very nice. Ten průzkum byl, mohl být taky zajímavý, což... Ježiš, tak já vám ten jeden barák postavím, no. Já se nezabije. Nám to strašně naskákalo, to jo. Priorita, recyklátor, zde. A tady to má taky prioritu. No, našli jsem nikomu jednoceno chodit po téhle pustině bez ochrany. Měli bychom si ještě produkci ochrany. OK. Pracuji na tom. Vyprodukováno surovými masky s aktivním uhlím. To asi ne. A kam na tom? Nemáme látky, no. Jdeme tu rafinérku ještě. Pěkný ohradej. Protože je vás strašně moc.
tady jde se sklepnout přes ty stromy. A jdem. Je, skladiště full. Plesk. Už nevím, co mám budovat dřív, tyjo, tady, to, tady je takových věcí prostě, to je úplně neuvěřitelný. Nevejde se to s... Ne! Nevejde. Nějaký bordel zrovna. Je tam bordel. Dimit. Tady to ještě neodkladěla, tady chci pěstovat. Ale tady je strašně sucho. Možná na to pečem, protože teď je tady, tady v této části je to úplně zlý. Je to zlý. Na to pečem. Tady, kdyby se to odkladilo, to by bylo asi lepší. Okolí. Radši šrotu. Tady nahoře někde. Tak já předpokládám, že ty ty jim jako vadit nebudou. Jako políčka a tohle. Vírat rostliny. Vejdi se, vejdi se, sakra. Dammit, o kusíček. 20 minut, a kolik tam máme, furt to stejný. No. By mohli aspoň, to, to jo. Ještě jeden, ještě jeden. Tak dobře no, tak já ten výzkum střelím tady do toho lesa no. Snad toho nebudu litovat. Máme nějakou prioritu teď? To je ten sklad tady. Taková prioritka. Tyba, co dělají s těmi látkama, pane bože? To je zlom. Jsme na rafinérku. Nejsou látky. Tohle bude priorita teď. Jo, dřevo si klidně vemte, kluci. Tak prčicích. Období 19. Máme jich 9. A je. Nešťastní osadnici, starajte se o jejich individuální potřeby. Já se snažím. It's over, 9000. Tahle nová krysovská dílna nám určitě dost pomůže. Už jsme zajeli výrobu a něco dokonce rychle vyrobili do začátku odměny. Rozumím. Nice. Puh, záchrana ty vole. Čiže tak. Aha, já myslím, že se zapsala do prčit. Z toho vůbec nevšim. Logistika.
Voda už naskakuje, tak bych to zatím nechal, asi bych to nějak neboural. Co tam chybí? Nástroj z kovu. Aha. Nástroje z kovu. Nástroje z kovu. Dílna. Dřevo, jasně, jasně. OK, tak můžeme zkusit, no. A to zvládnu. Nějaký látky už naskakujou, ale já to nechci podcenit, takže dáme další. Ty krásno, tady to bude. Nechci to podcenit. Takhle, tak paráda. Logistika. Je tam... Ne, on je to zabraný. Sakra. Uděláme takhle. Můžu si představit nějakou středověkou hru v tomhletom systému. To jako funguje fakt moc dobře. Já ani nevím, odkud to přesně je, to jo. Jsem za to ještě ani nekoukal. Ale to fakt dobrý, je to fakt dobrý. Kdo to vyhrál, ten Endzone? Někdo ho vyhrál? Jdu se podívat. 9 baráků. Teda 9 lidí. 9 lidí bez domova. Mě to docela extra nebaví tady jim dávat ty jo, takže možná jim tam ještě frknu jedno přístřeší tady. Atraktivita oblasti, minus 8, minus 12, aj 6, 7, 5, 6, 7. Tady je šestka, tady je pětka. Lepší jestli nebude. Oni si teď berou ty no. Ty nástroje jako takový, no. Chci rozjet víc tu dílnu ještě. Ale ono to jako není na úplně blbý cestě. Chci výzkumníka hned teď. Ale můžeme... mrsknout aspoň... tři lidi na expedici. Bych řekl, že tady to přeživší, help, pomoc. Aha. To znamená, že by teoreticky tady někdo mohl být. Maybe. Kde je tohle? Zkusíme to. Čeká se na dostupné zvědy. Jedno období. Tohle místo vypadá slibně, ale radar nám ukazuje, co přesně tam je, šéfe. Měli bychom poslat zvěda. Už jakože jdou? Už asi jakože jdou. Máme tři zvědy. Budu a nějaký to si vemou, no, ale já teď nevím, jestli tohle to není náhodou. Jo, my jsme nepostavili ještě do kuchyně ani, do prčic. Ale já chci ten výzkum, že oni nám berou ty. Látky běžej, ale
Nedostatečně. Velmi nedostatečně. Velmi, velmi, velmi nedostatečně. A tady to vůbec nechtějí odklidit, protože... byl dosažen produkční limit pro tuto surovinu. A já chci zvýšit produkční limit, ale ten nezvýším... to je v prčicích, no. Toto to je plný. Tohle to je plný vody. Tohle to je plný vody. Teda... počkej. Oh, well, I'm idiot. OK. Dobře. Jsem idiot. No, tak rozjedeme i to dřevo. To jsem blbec. Já jsem se to vůbec nevšiml. A pokud jste doteďka křičeli... minimálně na YouTube, tak až teď jsem si to všiml. Děkuji. Už mi to sem přišlo. Slyšíme... já si myslím, že na to potřebuju to skladiště, abych... a ono predte. Jo, látky, doprčic, nestavte to. Já doufám, že to tady nebudu stavit, protože ono to žere látky. Hodně látek. To dřevo nějak jako... vlastnická bouda. 1000. No jistě, paráda. To je lepší. No a plast ještě trošičku zvýšíme. Tady děláme plast. Tak na 500 aspoň, no. Jo, látek máme 11, paráda. To se nám to rozjelo trošičku. Vody je fůra. Ono to asi nesíhá ten... aha, on je plný. Zvýšíme tomu. Zvýšíme tomu produkční limit, jestli to k něčemu pomůže, ale možná... no, nevypadá to, že by... prčicích. Masky jsou fajn, ale... máme někoho přirozenýho, nebo? Vyžaduje ruiny. Aha. Ale tohle je hromada šrtů. What? Já myslím, že to veme i ten... tak ne, no. Sbírat šrot? Aha. Myslím, že to je šrat? Ona asi to bude na to potřeba, na to už bude asi potřeba ten, no. Tohle. Tak možná přestěhuju kluky. Aby mi to uklidili tady.
To nějak nám klesla, ale ta oblíbenost, to se mi nelíbí. Jo, žádný nástroj z kovu, jak je to možný? Nástroj z kovu nemáme vůbec. Oni totiž všechno produkují, teda spotřebovávají. Jak jim to můžu zakázat, aby si to nebrali? Když jim řeknu, neberte si... Vylepšit upevněný autobus. Wow. Autobus je srdcem osady, dá se v něm skladovat většina surovin a jeho kapacita se zvyšuje s každým vylepšením. Jakmile je upevněn na místě, mohou se u něj osadníci scházet, což jim zvyšuje spokojenost. Ok. Zlepšit autobus. Ale teď mi někdo řekněte... Ah, jeden. Ok. Dáme prioritu, třeba to tam začnou rvát. Oh, něco se děje. Průzkum ruin je dokončen. Šéfe, mám tu starý činžák. Vypadá sice jako ostatní domy, ale na střeše je bílou barvou. Napsáno, tři přeživší, pomozte. Barva je sice stará a vybledlá, ale ten dům bychom stejně měli prozkoumat. Výhody. Doporučení k výbavě. Nástroj z kovu. Osadnické oznaky. Vše. Nástroj ze šrotu. Nikdo nemá osadnické oznaky. Miss Mario. Ty půjdeš. A ještě někdo? Mario. Julia, zahájit expedici. Kapacita. Nástroje ze šrotu. Jo, takhle. Šály, masky s aktivním uhlím. Masky s aktivním uhlím. Akční body. Jo, aha. OK. A já nemám. Tak to bych dal asi spíš... Mária... A ty lidi, kteří se flákají. Vybavení. Expedice má jen několik přídělů, i když má dost místa na další. Čím méně mají expedice přídělů, tím méně budou moci prozkoumat svůj cíl. Opravdu chcete vyslat expedice v tomto stavu a přece si prvé změny? No jen víc dát nemůžu. Běžte na to. Do it!
3 z 12 do prčic. Ještě trvat chvilečku. Že bych mohl zvednout tady radost našim obyvatelům. Komunita logistika. Můžeme udělat fórum plus 4. Uděláme fórum. Bude sucho. Uděláme fórum. Fórum dává plus 4. Dáme ho sem asi. Zkusíme to tady. Tohle je tam lampa do prčic. Jsem tady udělal lampu. Ša. Pojďte mi zrušit někdo lampu, prosím. Zrušte mi někdo lampu. Děkuju. Zrušil mi lampu. Máme nějaké hlášení. Hlášení místního rozhlasu. Logistika. Tak. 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 Parádní. Absolutně parádní. Tak a co? Jsme tady. Ze zdola ta zpráva není vidět. Proč by jí psali na střechu? Možná si opravdu mysleli, že někdo se chrání. No. Podívám se dovnitř. O, on už je u dveří. Hustý. Prasky domů. Sebrat kořist a vrátit se. Zkuste hlavní vchod. Dveře jsou zamčené, hodilo by se páčidlo, ale to bude muset zkusit jen hrubou silou. OK. Expedice úspěšně dokončila váš úkol. Dveře moc dlouho nevydržely. Prohledat každé patro. Ze schodiště by mělo jít se dostat do všech pater. Na schodech je tlustá vrstva prachu. Tady nikdo už celé věky nebyl. První patro. Všechny byty na tomto patře jsou úplně vybílené. Obyvatelé si nejspíše zbolili své věci a vydali se hledat místo, kde měli větší šanci na přežití. Porozhledneme se tu, ale nemyslím, že tu ještě najdeme něco užitečného. Možná by něco našel profík přes průzkum. Smolík, nemáme. Druhé patro. Tady to je prázdné, šéfe, ale v jednom z bytů jsme našli malý safe. Open up! Damn it. Třetí patro. Vypadá to, že si tu obyvatelé schovali nějaké zásoby pro přežití. Je tu konzervované jídlo, matrace, přikrývky, léky, jídlo se zrovna jiné nebude, jen zbytek vezmeme. Tak ho vezměte. Já doufám, že to vezmou aspoň. Co mám dělat? To všechno. Shit. Takže nic. Z toho nic víc nevymáčkem. OK. Dobře no. Tak aspoň tak. Kapacita expedice. Pokračovat v expedici. Pokrok lokace expedice 40%. Aha. Konečně, těch přídělů máme až po krk. Po několik době se prakticky nedá jíst. OK, jdou do domů. Tak snad něco teda přinesou, doufám. Když tam jde nějaký takovýhle věci. OK. Necháme se překvapit. Jo, je to fakt dobrý, Endzone je fakt jako dobrý. Skvělý. A koukám, že to fakt jako potunili, protože když to tenkrát vyšlo, tak... Hele, už to bude. Tak to bylo taky dobrý, ale teď je to ještě lepší.
Expedice se vrátila domů. Potenciální kory se uskladněna v expediční stanici. Kde? Probíhá žádná průzkumná mise, průzkumníci. Takže prostě jsme to jako zvorali jsme to prostě. My jsme z toho nedostali. Označit pro sešrotování. No, 40%, no. Tak asi ne, no. Asi. Nevím, našim jsem si, že by něco... Počkat? Možná. A kdyby voda fazole. OK. Ryby, voda, fazole. OK. Fazole. Máme fazole. Jack Astronek fazole. A už to staví. Už to builduje. Stav, šéfe, stav. Paráda. Máme to. Yes. Výzkumné. Paráda. Center. A víte, co já přesně potřebuju? Já potřebuju... Jo, to je za nějaký bodíky. Chybí pracovní síla, já to hned zařídím. Vylepšený radiostožár. Posloucháte Radio Piltr. Skladiště, klasický, elektřina, technologie obrana, blablabla. Já bych potřeboval tu... Suroviny, tady. Rafinérie. To je přesně ono. Ano, zahájit výzkum. Nemůžu. Mám tam nejdřív dát tu pracovní sílu? Asi jo. Probíhá získávání znalostí. Aha, takže potřebujeme 3 znalostní bodíky, abychom mohli... Dobře. To zvládneme. Dáme to na max a pojede to. Máme tady zase dost lidí. Strašně. Ty vole, 20 zase. Dobrý, už to můžete postavit. To můžete postavit. Dekrety? Mrtvoly na ulicích. Tak ho někdo dal na fóru? Pardon, někdo nemůžel. Na ulicích se hromadí další a další mrtvoly, šéfe. Opravdu byste s tím měl něco dělat? Aby ty ubohé duše měly kde odpočívat v pokoji. Pokusím se o to. Doufám, že to není časově omezený. Zkouška ekonomiky. Smilík. Vysoká spokojenost. Tato mise ovlivní spokojenost osadníků. Znalosti jsou moc. Neznámí výzkumníci. Ty vole. To je dost hustý. Vyhnání starých. A běžte pryč všichni. Jste starý moc. Jste starý. Vyhnání dětí. What? Kontrola porodnosti, trvalý dekret. Tento dekret zakazuje plození dětí. Pepino zadarmo! Přiděli jídla. Osadníci mohou konzumovat pouze 50% jejich obvyklé spotřeby jídla. Jejich spokojenost se tím sníží o 3. Přiděli vody. Hledání přeživších. Vaši osadníci budou pečlivě poslouchat rádio. Kdyby nás kontaktovali další přeživší, kteří byste znali, to je super. To hodně připomíná to. Čata. 60 sekund. To jsem zvědavý, jak tohle pojede rychle. Výzkumníci budou pracovat na získávání znalostí, pokud nebude probíhat žádný výzkum. Ale já potřebuji jeden dovednostní bodík. Doufám, že jste chytří. Já potřebuji dostavit tohleto, abych tam narval ty lidi. A ještě potom tady zlikvidoval tady to. Jo, a rozjedeme to ovoce, aby jsme jim udělali radost. Suroviny... Počkej, ne. Jídlo. Sad. 60 sekund.
Je to 60 sekund. Tady. Já se abych to nespad. Yes, konečně, už to stavěj. Paráda, tak jenom kluce. Yes, narvali jsme tam obyvatele a všichni jsou spokojení. V tohle tom se mi aspoň nebudou množit, ne? Doufám, protože tam se nedělají úplně děti. To se dělá jenom v těch baráčcích. Tak, kolik máme? Dva? Uj, easy. Tak, naklepeme. A chceme zahájit sklizeň, pokácet stromy, vybrat semena. My chceme ovoce, takže jablka. Počkej, máme semena? Jakože nemáme. Pekanové ořechy. Tento druh semena ještě nebyl objeven. Ne, my máme někdo nějaký ořechy. My máme jenom nějaký debilní ořechy. Krkený orady. Ani to obilí? Počkej, ale to není sad, že jo? To bychom mohli to obilí aspoň. To tam sad bude. Doufám. Semena ořechů. 16x16 je maximálka. Les. Tak. Logistika. Bonita logistika. Máme tady vůbec to, nemáme tady chodníček. Budeme mít ořechy. Kopejte to. Okay. 7. To je v pohodě. Jo, ale máme tam ty fazole, ty jsme si přinesli z toho. Cukety. A. Ty vole, ta pšenice tady taky není, doha. Máme fazole, tak aspoň fazole, no. A tenkrát jsem to asi hrál hodně špatně, když teď nad tím přemýšlel. Takže bychom je mohli ještě jako... Ale obchodní stanice, podle... Ježiš, to běží pomalu. To běží extra pomalu. Máme 3 bodíky, aby jsme mohli dělat tu rafinérku. Už to zase došlo. Počkej, jak to, že to nevyrábí? Oni nesíhají vyrábět. Aha. Tam asi možná někdo umřel. Kryčovská dílna. Jo, mrzkám to sem asi. Jo, fakt se nám to povedlo, ale ok, no, musíme si přiznat teda, že je to na lehkou, no. Ale já jsem to fakt dlouho nehrál, takže já bych to asi pěkně zvoril ten začátek, takže. A to tady, že jako stíháme ještě čistit tu vodu, jako jo. Možná asi vypnu.
ať ušetříme nějaký uhlí. Ale už to plentuje. Plentujeme ty fazole. Zde jsme fazole, tak plentujeme fazole. Je, tady je strašně moc věcí, tyjo, to je super. Prosím, Prio, nemáme se čím bránit. A radioaktivitě. Logistika. Já tady nemám chodníček. Chodníček je důležitý. Nice. Je to tam. Jo, ono se to dá vyrábět z těch 5 flašek. Tak to bychom mohli. To zkusíme rozjet. Aby tam měli i ty... Koukám, že tam není nic. Dělej ty šály. Produkční limit je hodně nízký teda. Ty sklady jsou tady úplně plný. Ten sklad asi úplně nezvednu. Nepotřebovat asi další sklad. Jeden bodík máme. Ne, počkej, to není. To ještě není. To prčit. To je hodně nadlouho. Chyba o ní uděláme zase giveaway, ale... Ta giveaway, která proběhla před nedávnem o ní, tak myslím si, že moc lidí se do ní nepřipojilo. Takže škoda teda. Máme dekoraci, můžeme se tady dát někde pochodeň. Tady člověk může i jako udělat hezký dokonce. Dáme tady nějaký pochodně, no, něco to spíš, to nejsou pochodně, to jsou prostě kýble, kýble s nějakým tím. No. A nemám ty prkěný ohrady. Je v pytli. Větrná zvonkohra, ono to fakt vydává. Hustý. Dáme větrnou zvonkohru. Krásou. Klec? Halloween. Strašák. To jsou věci z Halloweena ještě. Napiš Ježíšku. Co to znamená? Blíží se písečná bouře. Zpomaluje osadníky, šíří radiaci a poškozuje budovy. No tak to je absolutně úžasný. Něco chybí. Uhlí. Aha, došlo uhlí. Ajajaj. Kapátko by se hodilo. Uhlí nět. Nedochází nám nic. To ne, nedochází. Ku podivu ne. Máme strašně moc bylinek. Logistika. Tak, paráda.
No hurá, že on to taky trvalo. A, bouřka. A, škoda. Škoda. O jeden bodík. Zapračit. Škoda. Škoda. To dva, ty kráso. What the fuck? Kde jsem sednička? Zvuk, kde jsem sedničky? Nebo je tam to stejný, když jste něco kupovali, tak to dělalo úplně stejný zvuk. Ježiš, to je skvělý. Memories. Tak si vyženula se látky, ano, jak jinak. Proč si nechci říkat, ale došla mu uhlí. Nemáme uhlí. Tady jo. Audiobank. Bůžka je pryč. O, Lumberjack se rozjel. Slyšeli jsme o potulných loupežnických bandách, kvůli kterým není v okolí bezpečno. Naši osadníci chtějí přijmout opatření, abychom se proti ním mohli bránit, pokud zaútočí. Jako jakým? Obranné strategie postavena typu důl, zbrojovka, strážní věž. Wow. Funebrák, já musím postavit zbytov prej. Rozvyšuje to nějaký to? Ne. Ale můžeme si tady dát funebráka. Hřbitov si tady postavíme, tím to splníme. Výměnný obchod. Čas do příchodu dalšího obchodníka. Příště do obchodní stanice dorazí náhodný obchodník. Pomocí výzkumu můžete zpřístupnit povolání určitého obchodníka. DTF. Přiřadíme alespoň jednoho funebráka. Zvýšíme výrobce dřevěného uhlí. Až se nám postaví. Hospodskýho ne, protože to je úplně zbytečný. Tak ty funebráky dáme aspoň tři teda, můžeme si to dovolit. Logistika. Narvem všechno do logistiky, tak. Ať to tady valí. Jako od tebe hokej. Jo, jo, v pohodě, jakože. Dobrý. Máš to hezký. Takhle jsi to myslel, nebo? Sakra, my nemáme ty. A to není kvůli tomu, že bychom neměli to. Oni prostě nestíhají. Krejčáci.
ubírá toto, minus 2. Hmm. To chce hlavně to skladiště, no, to je zlo, jak to tady nestíhá. Prší, hodně prší. Chci zpevněnou cestu. A to všechno za výzkum. Nemáme kam zase rvat lidi, bože. A je to samý dítě. To je zvuček? Jo, oni už nemají to, oni už nemají bylinky. To jsou nějaký další. Žádný nevidím. Já nevím. Nula. Otazníček. Ty jo, nejsou bylinky. Došli jsme. Tady nejsou bylinky. Jakože vůbec žádný bylinky. Vůbec. Nope. Tady. Nope. Nic tady není. OK, máte dovolenou. Tady nejsou bylinky. Dovolená. Lesník funguje, no. Jo, a kluci to tady taky dodělali. No, tak ještě můžete odstranit tady ten bordel na druhé straně. Měl byste to zvládnout. Unebrák. Na zdraví osadníkům. Jedem kluci, jedem. Osmička. Uhlí uhluje. Tohle taky, paráda. Máme prio na kryťovskou dílnu. Paráda, jsem zvýšil. Už maj takovej hezký hřbitov. To je hezký hřbitov. 2 z 96. Tam asi ho nese v krabičce, to je urna. Radioaktivní voda, zase. Jo, Petře, nevím, co budeme s tebou dělat, tyjo, že se ti to nechce spouštět tamto. A já tím přemýšlím, nevím, kde by mohl být jako problém, tyjo. To je to nejhorší. Ale asi tomu dáme nižší prioritu, protože... Mě to na těch Windows 11 běželo. A domy se jako neměl problém. A takže 2 proti 1, takže... Nevím, tyjo. Ale jakože to napíše ready, já se na to ještě podívám, no, ale to ready by to nemělo jako správně napsat, což je divný. Víš co, ještě zkus? Chceš tady, Petře? Jenom zvedni ruku, abych tady nemluvil do větru. Zhodíme další přístřeší, já nemám je kam rvát. Kolik tady je? 10? 7? Tak to je v pohodě. Víš co, Petře, zkus to ještě všechno, co se jmenuje, tak jak se jmenuje ten náš projekt, tak prostě to zkus odinstalovat. Úplně všechno. Stáni si to poslední. Zkus to nainstalovat znova. Třeba se tam něco to... Sakra, ty to zase sežere látku, co? 45 v pohodě. A ty prioritu hlavní, oni s tím nic nedělají. A dochází nástroje do prčic. Nástroje jsou taky pěkně v prčicích. No. Co tam máme? Musíme vyrábět ty a já tam hodím další dílnu.
Ty kráso, to je hustý tady, to je taková průmyslová zóna, to jo. Něco se děje. A, obchodník. Předěl obchodník. Rusty. Nazdar, Rusty. Yeehaw! What a hell of a ride! Me? I'm Rusty Rolfe, the one and only far and wide. What's that? Never heard of me? Well, Rusty Rolfe, trader with a passion. But I'm yakking too much again. Come on, I'll show you my goods. Má nějaký gumový projektily? Jo, pozor ty vole, má lihoviny. Co za to můžem dát? Férovost. Aha. To není zlé. Zrovna všechno máme, tyjo. Na ty nástroje z kovu ještě. Možná, že teď asi nebereme nějaký nástroje z kovu. On jich má jenom 15, blbec. Narveme mu tam plno toho. Možná to můžeme malinko namíchat, můžeme mu tam dát ještě nějaký herby. Aha, to je fakt hustý děl, ne? Ale ty herby jsou pro nás důležitější než to debilní dřevo. No, i když herbu mám víc teda, no. To na to klepne, blbec. Až bys tam mohl dát nějaký liháče, no. Aspoň tak. Malinko, no, aby jsme udělali radost. Lepšího ti nedám. Dobře. It's no big deal. Abych se na něj prostě vykašlal. Herval bych mu ty... Ale ty herby jsou prostě nedostatkový zboží. Tohle se aspoň vyrobí. With that offer, of course, I wouldn't say no. Not a chance. All I mean is, you don't seem to know good old Rusty yet. No, don't get me wrong. I'm saying this is just the start of a lasting friendship. Nice. Danke schön, Rusty, danke schön. Děkuji ti přivezlice, Rusty. Ten kluci dotáhnou a to. Je, ono už je tolik. No tak jo, přátelé. Tak jo, tak. Jsme se úplně jako teleportovali do konce našeho livestreamu, tyjo. Za mě top. Dobrý, já jsem se bavil. Právě já se proto rychle to tak uteklo.